voláme a bude za okamžik dekorována. Takže Anna Laninová, Tereza Siterová, Barbora Belachová, Tereza Sobodová a Jana Šťastná. Vítězkou skokové soutěže postupné obtížnosti do 60 cm Anna Laninová KPP za jezdecký klub Sunday. Místo druhé Tereza Siterová Konán, jezdecký klub Líšnice 5+1. Místo třetí obsadila Barbora Belachová, Čikitýka, jezdecký klub České Budějovice. Místo čtvrté Tereza Sobodová Jirsína, jezdecký klub Loveč. Místo páté Jana Šťastná Bel, jezdecký klub Dobrošov. Pozdrav a čestné kolo bude v režii vítězky. To je v rámci skokové soutěže postupné obtížnosti do 60 cm Anna Laninová z Pepy za jezdecký klub Sunday. A místě druhém končí Tereza Siterová Konán, jezdecký klub Líšnice 5+1. A místě třetím Barbora Belachová Čikitýka, jezdecký klub České Budějovice. Místo čtvrté Tereza Sobodová Jirsína a místo páté Jana Šťastná Bel. Yeah.